Dobrý den, já vás tady všechny vítám. Vítejte u pátého dílu podcastového cyklu Tisíc tváří psychologa. A já za chvíličku tady uvítám našeho dnešního hosta, kterým je pan doktor David Hinčík, který pracuje na fakultní nemocnici v Plzni. A užijte si tento díl a já už se na Davida velmi těším. Tak a já v tomto momentu sama sebe zastavím, abych vám řekla, že technika v tomto díle si z nás dělala opravdu srandičky. A můj host byl ale velmi statečný, nesl to velmi s nadhledem a já mu za to chci hrozně poděkovat už teďka na začátku. A pro ty z vás, kteří poslouchají podcast pouze v audio verzi, čili pouze v nějaké podcastové aplikaci, mějte prosím trpělivost. Přibližně v polovině bude ten materiál možná maličko méně čistý, ale po pár minutách to bude zase všechno v pořádku.